Tak ahoj, koukám, že tady slimák se tady usídlil. No, keře už vyrážejí a saláty teda se nám nasocávají a my je dáme sem, tady jak je to vidět, tady jak já jdu tady s tím svým hrabátkem, na ty takzvaný pahrbkový záhony, tyhle ty jsem připravil, takhle byly zanešený různým plevelem, jo. Takhle se očistili, ono to jde rychle, protože když se o ně staráte, tak oni se tak moc nezapustí ty kořeny toho plevele do hloubky. Ale výhoda tady těch pahrbkových záhonů je, že jsou prakticky teď tak 30-40 stupňů, že jo, nakloněný takhle k sluníčku, jo, ty jižní strany, takže ono to rychle půjde, když to tam zasadíme, teplo to bude mít, hodně slunce. A taky další výhoda je, že práce na nich, jo, já jsem to takhle tady neplel, jo, a teď to všechno takhle tady jako připravuju, načechrávám a tvaruju, jo, tak to můžu dělat takhle jakoby v předklonu, jo, na jednu nohu nebo na druhou a přirozeně rovnou rukou nemusím mít žádný moc složitý nástroj, když takhle vytahuji ještě ten plevel sem tam, že jo. Tak to jde a používám tomu takovýhle, jak já tomu říkám, velociraptor, jestli jste viděli Jurassic Park, ne, tak tam jsou takový ty příšerky, jo. Tak já tomu říkám velociraptor na záhonech, jo. Protože to normálně je jakoby, jakobych měl dráp, jenže je prodloužený a můžu s ním krásně na těch záhonech pracovat, jo. Tak velociraptor to už udělal, ty tam jde po ty sezeničky, jo. Jdem po ty sezeničky. Tady. Jsou pěkně už nasáknutý, jo, takže je vyndáme, okapem je, necháme je okapat. Wow, nasáli pěkně vodičku, dáme tam další várku. Tak, tyhle ty se budou sázet, jo. Ну, то укажете.